Přeji vám krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak poznáme nezdravou závislost na vztahu a co se díky ní máme naučit. Já chviličku počkám jako obligátně, až se začnete připojovat, až budu mít od vás zpětnou vazbu, že se dobře slyšíme, že mě vidíte, a začnu s tímto niterným tématem, které řeší velmi mnoho lidí, které jsem svého času řešila i já a které považuji za velmi zásadní, pokud člověk v takovém vztahu žije anebo žil, protože ty pozůstatky, které v tom podvědomí máme, mají obrovský potenciál ovlivňovat, pokud se nebudete pídit po tom, jak se jich zbavit, i vaše další a další a další vztahy. A pokud se nechceme dostat do nějakého zacykleného kolotoče, tak je dobré zjistit, proč se tomu tak děje, proč se určitým způsobem nějak chováme. A díky tomu můžeme zkvalitnit ten náš další život. Takže ještě jednou vás všechny srdečně vítám a dnešním tématem je, jak poznáme nezdravou závislost na vztahu a co se díky ní máme naučit. Bohužel velmi mnoho lidí zůstává ve vztazích, které jim opravdu škodí. Poznáte to velmi jednoduše na začátku podle věd, které tito lidé neustále používají pořád dokola. Většinou si to sdělují kamarádky nebo kolegyně v práci. Jsou to věty typu, já vím, že mě partner pořád zraňuje, ale miluju ho a chci s ním zůstat, takže doufám, že se nějakým způsobem změní. Nebo třeba já ho potřebuji, jinak bych se zbláznila, takže snad to bude časem lepší. A jsou to většinou takovéto věty a povzdechy, které signalizují, že něco není v pořádku. Jak byste si dokázali tuto vlastně nezdravou rovnici přeložit verbálně? Dá se říct, že je to něco jako nemůžu existovat bez zraňování, které mě likviduje. Každou touto větou, kterou jsem řekla, vlastně ten člověk poukazuje nevědomně na to, že bez toho zraňování, které ho ničí, vlastně nemůže být. On si to samozřejmě neuvědomuje, protože ve chvíli, kdy máme pocit, že někoho opravdu milujeme a že ten člověk nám stojí za všechno na světě, tak jako si nechceme připustit, že by nějakým způsobem to mohlo být takto. Jo? To znamená, že my ty věty používáme jako takový úlevný ventil, ale není to o tom, že bychom si plně zvědomovali, proč je říkáme. Bohužel je tam ještě jeden paradox, protože lidé, kteří jsou v roli oběti a nevidí tu destruktivní závislost, kterou zrovna aktuálně na tom protějšku mají, tak mají pocit, že jde o lásku bez podmínek. A bezpodmínečná láska je přece skvělá. Takže tito lidé se jakoby si naimplantují myšlenku, že jde o bezpodmínečnou lásku a pasují se do role mučedníků a mají pocit, že když s tím člověkem zůstávají a dávají mu najevo tu jejich bezpodmínečnou lásku, že to je něco jako správná věc, že prostě pro něj dělají maximum, že to je důkaz toho, že toho člověka milují. Já než bych pokračovala dál a vysvětlila vám, jak tento jakoby neprospěšný kolotoč v naší hlavě vzniká, tak bych vám chtěla říct, že mám podobnou zkušenost za sebou. Bylo to v době, kdy jsem ještě neměla děti a byla to velmi pro mě důležitá, důrazná a jakoby mentálně těžká zkušenost v mém životě. Byla jsem s partnerem, pro kterého bych udělala opravdu všechno, nebo ne úplně všechno, ale jako z mého dnešního pohledu opravdu všechno. A on samozřejmě nějakým způsobem mě dostal do takového toho pocitového okruhu, o kterém vám řeknu za chvilku, jak vzniká a proč v něm jste, pokud takový vztah nyní prožíváte a proč se cítíte, jak se cítíte.
A já jsem vlastně pořád měla pocit, že musím dělat víc a pořád jsem měla pocit, že on se změní, že se jeho chování zlepší, že náš vztah má pevné základy, protože on někdy dovedl dávat najevo i pozitivní emoce. A můžu říct z vlastní zkušenosti, že pro mě bylo extrémně těžké se z tohoto molochu vymanit. Takže vím přesně, o čem teď budu mluvit a chtěla bych, abyste věděli, že vůbec taková ta hlubší témata, která vám chci předat nebo o kterých vám chci říct, tak jsou témata, která se mého života v nějaké jeho fázi prostě týkala. Protože z mého subjektivního pohledu člověk, který tou věcí neprojde, nebo alespoň v ní není hodně emočně namočený, třeba, že se mu to děje v jeho rodině a tak podobně, tak může mít relevantní informace, může mít spoustu teoretických jako věcí, které nastuduje, ale stejně není úplně schopen pochopit, jaké to je, protože v těch vašich botách prostě nikdy nestál. Tak i proto možná si já, byť to pro mě někdy je trošku obtížné nebo složité, vybírám věci, které se mě týkají. Proto jsem vám psala na blog o smrti, proto jsem vám psala na blog o výchově dětí. Proto vám teď chci říct k tomuto tématu závislosti na partnerovi taky pár věcí, protože vnímám, že to mám za sebou a že jsem to zvládla a mám takový pocit zkrátka, že ta sdílená zkušenost může mnohým z vás pomoct. Takže heslem, takovým jakoby heslem nebo klíčem k totálnímu ovládnutí závislého člověka je z mého pohledu takový pocitový okruh. Představte si okruh jako třeba elektrické vedení a v tom okruhu se střídají velmi silné pocity nebo emoce, chcete-li. Láska a bolest. To znamená, že ten člověk dokáže občas projevit lásku, občas skrz lásku vydírat, skrz žárlivost nebo skrz majetnickou složku svojí povahy. Dokáže vás ale i zraňovat, ponižovat, napadat vaší sebedůvěru. A každá ta emoce, kterou on do tohoto okruhu pustí, tak přejde k vám. A každý ten pocit nebo emoce drží tento okruh při životě, protože když do něj pustí dobrou emoci, tak vy máte strašnou radost, že jakoby na chvíli je to lepší, protože vy toho člověka v tu chvíli milujete a nemyslíte jako on. Nemáte v sobě tyhle ty destruktivní sklony a nemáte v sobě jakoby ty sklony někoho ovládat, tudíž soudíte hlavně podle sebe a máte pocit, že pokud on do toho okruhu pouští zrovna dobré emoce, tak jste jakoby za ně vděční a máte radost a máte pocit, že už to vydrží. Když je ta doba, kdy do toho jakoby nabitého okruhu emočního začne tento člověk pouštět negativní emoce, tak zase hledáte většinou vinu u sebe. Jo? To znamená, přemýšlíte o tom, proč to řek a říkáte si, že k tomu měl zřejmě důvod, že to tak je. Nekoukáte už na tu situaci objektivně, protože jste v tom prostě ponořeni až po uši emocemi. I když to spousta lidí kolem vás vidí, spousta lidí vás na to může upozorňovat, protože někdy se někomu svěříte nebo někdy něco řeknete, teď je spousta lidí se i ťuká na hlavu, že s takovým člověkem jste, tak vy to pořád odmítáte vidět. A tady vzniká ten obrovský paradox, protože ti lidé kolem vás mají pohled zvenčí a nejsou v tom emočním okruhu. Oni to můžou posoudit objektivně z racionálního hlediska. Jenže vy jste napojeni na ten neprospěšný pocitový kruh a v něm frčíte. Tam vlastně ten mozek vůbec nemá místo, jo? I když si občas třeba uvědomíte, že se k vám partner nechová dobře, nebo že to není úplně v pořádku, tak skrz ty emoce a pocity, na kterých už se stáváte závislými, se dostanete do stavu, kdy se vlastně přesvědčíte o tom, že třeba ujel, že měl špatný den, že jste to něčím zavinili. A dokážete ho omluvit, protože vy už potřebujete tu dávku těch emocí, která vlastně se váže k tomu jeho jednání.
za roky, někdo i za měsíce, si jakoby zvykne, jo, na ty přívaly těch pocitů. A samozřejmě, protože jsme lidé a jsme přizpůsobiví, tak si zvykneme úplně na všechno. Ve chvíli, kdy si teda na to zvykneme, tak už si nevěříme, už jsme drcení. Jo? Představte si olivy, prostě nás drtěj. A ve chvíli, kdy jakoby už máte pocit, že to jakoby nevydržíte, tak většinou zase přijde něco chvíli hezkého a pak znova. A protože i vy, i ty vaše reakce už nemusí být tak hbité, protože opravdu si dezvyknou na všechno, tak ten partner jako přitvrzuje. Jo? Může to být i žena, i muž, takže spíš budu říkat slovo protějšek. A ten člověk, který v tomhle módu jakoby nejede, pořád doufá, že ten druhý ho bude mít rád a pořád porovnává ten protějšek podle sebe, takže nemůže ho nikdy pochopit. Jak už jsem mluvila v jiném videu, dvě naprosto individuální bytosti jsou úplně neporovnatelné. Není to fér. Jediné, co můžete porovnávat, je sami sebe se svojí verzí třeba před týdnem, před měsícem, před rokem. A to samý jde dělat u toho protějšku. Ale bohužel ten náš podvědomý vzorec je o tom, že my se nevědomě porovnáváme s tím partnerem. A máme pocit, protože my bychom třeba nedokázali tohle vědomě dělat, nebo být tak zlý, nebo cokoliv jiného, že on to tedy schválně nemůže dělat a máme pocit, ho neustále jako máme jaký nutkání, ho obhajovat, omlouvat a prostě zkrátka hledáme chybu primárně sami v sobě. Doufáme v to, že ten protějšek se nakonec nějakým způsobem zachová, jako bychom se zachovali my. Jenže položme si otázku, proč by se takovýto člověk nebo energetický upír v tom vztahu měl vlastně chovat jinak? Proč by to dělal? Vezměte si, že jemu funguje všecko to, co chce. Je to úplně odlišná mentalita oproti vám a ten člověk ví přesně, co dělá. To znamená, on to, co očekává, to dostává, tudíž jeho chování se nikdy nezmění. To je třeba v první řadě si uvědomit. On očekává závislost, tu má. Očekává, že bude dostávat lásku, tu má, protože jinak byste s ním nezůstávali. Očekává, že budete dělat to, co chce, a pokud to dělat nebudete, tak vás vědomě nějakým trestem posune do stavu, kdy to radši uděláte, protože zase vy budete mít strach, že ho ztratíte. Takže on vlastně neustále stupňuje tlak, stupňuje požadavky a čerpá z vás energii. A váš život se smrskne na to, uspokojovat to, co on chce, a bát se, že když to dostatečně rychle neuděláte, že o něj přijdete. A v tuto chvíli se emoční okruh uzavírá a prostě je to totálně sebedestruktivní, neprospěšné žití. Jo, je velmi těžké ten okruh přerušit, protože my máme pocit, jak už v tom jsme měsíce nebo roky, že ve chvíli, kdy odejdeme, tak my vlastně zkazíme ten vztah, protože on nám to neustále připomíná, jo, ten člověk. On nám to neustále předhazuje a hlavně každým tímto krokem snižuje naší sebehodnotu. Takže my už si nevěříme, žádnou nemáme, často brečíme, máme pocit, že už by nás nikdo nechtěl. To jsou samé věci, které ten protějšek dokáže ve vás neustále pěstovat a udržovat naživu, abyste měli pocit, že tato seance, kterou s ním prožíváte, je vlastně to jediné, co na světě máte. My očekáváme, teďko beru ti lidé, kteří to prožíváte zrovna, nebo kteří jste to prožili, něco, co nikdy nedostaneme. Jo? Očekáváme něco, co nabízíme sami. Takže pokud očekáváte, že se vám bude vracet bezděčná láska, že vás ten člověk nějakým způsobem začne mít opravdu rád, že vás bude respektovat, že vám bude pomáhat, nikdy to nedostanete. Nikdy. A dochází potom opravdu ke kompletní sebedestrukci té osobnosti. Já bych vám chtěla říct o takových čtyřech vykřičnících,
které pokud detekujete v tom vašem vztahu, tak bych doporučovala opravdu se nad tím zamyslet. A i když chápu tu bolest, kterou to přináší a chápu, že to není lehký krok, tak bych doporučovala se zamyslet nad tím, jestli v takovém vztahu opravdu chcete dál pokračovat. Ten první vykřičník je, že necítíte porozumění. Většinou ten vztah s podobným protějškem je o tom, že vy neustále dáváte. Dáváte pozornost, dáváte lásku, dáváte čas, dáváte energii, dáváte komplexní nasazení a z druhé strany nepřichází z tohoto vůbec nic. Zkuste si to úplně konkrétně zvědomit a zkuste se zamyslet nad tím, jak to zkrátka u vás je. Jestli dostáváte zpátky to, co dáváte, jestli je tam rovnováha, jestli je tam balanc, anebo jestli je to jenom o tom, že vy pořád dáváte a očekáváte a z druhé strany to prostě není. A když dáváte náhodou méně nebo nechcete dávat, tak jste ještě ti špatný. To je první vykřičník. Druhý vykřičník je, že jste neustále unavené nebo unavení a viníte sebe. Přitom, jako máte pocit, že děláte cokoliv, ale ať uděláte cokoliv, tak je to vždycky špatně. To je druhý vykřičník, podle kterého to jde velmi dobře poznat, že prostě člověk je vyčerpaný, člověk je zoufalý, člověk si velmi často a velmi snadno pobrečí a má pocit, že dělá maximum, pořád se snaží, jako křeček v kolotoči, a pořád to je na nic. Většinou se mu dostane jako té protireakce, že to mohlo být lepší, že to mohlo být rychlejší, že ostatní to dělají lépe a tak podobně. Druhý vykřičník. Ten třetí je, že neustále sami o sobě pochybujete. To znamená, není den, není týden, abyste nehledali vinu za to, co se ve vašem vztahu děje sami u sebe. Takže vy už ani jako neviníte toho partnera, protože on už vás dostal do takové té třetí fáze, kdy máte pocit, že vy prostě stojíte za prdlajs a můžete být rádi, že s vámi je. Což on i často, pokud už jste dál v tom závislém okruhu, používá. Takže pokud jste už tady, tak zpozorněte a popřemýšlejte o tom, jestli máte chuť svůj život, který tady žijeme a máme ho jenom jeden, opravdu trávit tímto způsobem. A ten čtvrtý vykřičník, a ten je takový velmi názorný, je, že nesvěřujete pravdu. Ze začátku, když žijeme v podobném vztahu, když ještě nejsme v té závislosti, prostě až po krk nebo v tom bahně, tak my máme pocit nebo máme chuť se občas svěřit kamarádce, protože občas tam probleskne ten racionální rozum nebo jakoby ten logický úsudek a řekneme jí, hele, tohle třeba mi přijde divný a ona nám řekne třeba něco jako v tom smyslu, no to divný je, proč s ním jsi, a nám se to tak úplně nelíbí, protože ho zároveň máme rádi, nebo to je opačně s ženou, pokud posloucháte i muži, ale postupem času my jakoby se propadáme do té závislosti na tom partnerovi a začínají nám tyto jakoby zpětné vazby a poznámky tak vadit, že se přistihnete u toho, že už tu pravdu nikomu vlastně ani nesvěřujete. Že se snažíte navenek referovat, když už jde do tuhýho a zeptá se vás někdo o někom, koho si vysníváte, nebo jako o iluzorním jedinci, kterým chcete toho partnera mít, takže vlastně ho děláte lepším a už jako i sami vnímáte, že kdybyste řekli všechno, co vám říká, nebo co vám dělá, nebo jak se k vám chová, tak by to bylo opravdu divný. To vnímáte, ale přesto nejste schopni to jakoby zastavit nebo to uchopit nějak jinak, takže se snažíte o něm vytvářet normálně na veřejnosti úplně jiný obrázek. Snažíte se vyzdvihovat jeho klady, snažíte se vyhrabat jakoukoliv jedinou pozitivní věc, kterou vám udělal, kterou vám dal, s čím vám pomohl, jenom abyste nemuseli zabřednout do té pravdy. Jo? A sami před sebou potlačujete. Takže tohle jsou takové čtyři hlavní vykřičníky,
na které je opravdu dobré si udělat čas a trošku, pokud se necítíte ve vztahu dobře a pokud vnímáte, že to prostě v pořádku není, ale nemůžete si pomoct, protože jste v tom emočně ponoření, tak si zkuste představit tyto situace a pokud naleznete schodu, pokud zkrátka uvidíte, že to tak u vás je, tak se zamyslete nad tím, jestli v tom chcete žít. Vím, že někdy jsou tam vnější okolnosti, vím, že pokud tam hrajou roli děti, rodinné vazby, kdy třeba široká rodina má o vašem protějšku jako pocit, že je skvělý, že jo, protože finančně zajistí rodinu nebo pomáhá babičkám s obou stran z nákupy, tak pro mnoho mužů i žen je velmi těžký jako z toho odejít, protože tím, jak už měsíce nebo i roky nechceme těm lidem říct tu pravdu, tak oni vnímají tu pravdu, kterou my jim vlastně iluzorně nastavujeme. To znamená, oni toho partnera i s naší podporou vnímají mnohem lepšího, než je. A ve chvíli, kdy my už jsme v koncích a kdy nevíme kudy kam, tak se dějí tak absurdní situace, že ti nejbližší tomu třeba ani nemůžou uvěřit, nebo že tomu nevěří přátelé kolem vás, nebo že jako máte pocit, že vás nikdo nepodpoří. Protože vy jste tak dlouho vyprávěli, jak je partner skvělý, nebo alespoň dobrý, že kdybyste nyní řekli, co se u vás doma děje, tak vám to prostě ty lidi nebudou věřit a nebudete mít podporu, přijdete o přátelé a tak dále. A spousta lidí prostě velmi těžko na toto sbírá sílu. Jinak mimochodem podobný vzorec, akorát v mnohem silnějším vydání se děje u týraných mužů i žen, kdy teda ty ženy nebo ti muži to tak dlouho kryjí před tím vnějším světem a tolik se za to stydí, že ve chvíli, kdy to na ně spadne a kdy opravdu mají úzkosti a deprese na hranici přežití, tak pořád váhají s tím odchodem, protože mají pocit, že je ta společnost kolem nich úplně odvrhne, zavrhne, nebude jim věřit. Teď ten partner to v nich živí, že jo, že jim nikdo nebude věřit. Teď ty oběti o tom nemluvili, takže prostě tomu věří, že jim nikdo nebude věřit a jsou v tom začarovaném kruhu pořád. Takže pokud tady teď je někdo z vás, který toto prožívá, tak věřte mi, ve chvíli, kdy ten kruh narušíte, ve chvíli, kdy se rozhodnete, že v tomto žít nechcete a uděláte první krok z toho kruhu ven, ať už se svěříte známému nebo známé, ať už odejdete k rodičům nebo ke kamarádovi, ať už to řeknete komukoliv, tak ve chvíli, kdy opravdu tento krok uděláte a budete ho myslet vážně, tak se začnou ty dílky té stavebnice velmi rychle skládat a budete se divit, jak zvláštní reakce se k vám můžou dostat. Protože to, že vy subjektivně si myslíte, že lidé věří tomu, co se jim snažíte namluvit, to nemusí být vždycky pravda. Takže vás můžou i překvapit reakce přátel, kteří vám řeknou, že rok, dva, tři, čtyři vnímali, že nejste šťastní, ale že vy jste to nechtěli slyšet, že jsou tady pro vás, že vám pomůžou nebo vám odkážou na organizaci, která vám pomůže. Prostě nevzdávejte to. Musíte přerušit tento neprospěšný okruh. Jestli chcete žít život podle vašich představ a opravdu se z tohoto vymanit, udělejte ten první rozhodující krok. A pokud je vaše situace nějakým způsobem komplexně neúnosná, tak mi o ní klidně napište na můj e-mail a co bude v mých silách, já vám moc ráda pomůžu nebo s vámi přesdílím odkazy na osoby, které vám pomoct můžou. Takže já vám moc držím palce na této cestě a pevně věřím, že dokážete primárně pochopit, že první krok je z tohoto zmizet a druhý krok je uvědomit si, že vás to má naučit zvyšovat si vlastní sebehodnotu, najít sebelásku, najít vztah sama k sobě a přestat ten život odevzdávat do rukou někoho, kdo vlastně vás jenom používá jako nástroj k vlastnímu štěstí, aniž by mu sešlo na tom, jak se cítíte vy.
Takže toto je takové moje poselství k tomuto tématu a já vám moc děkuju, že jste tady dneska byli.